Včera jsem po dlouhý době jel pendolínem. Takže super, naše zasraný pendolíno ztroskotalo někde na periferii Plzně. No a výborný nápad dispečerů z Českých drah je, že pro nás pošlou autobusy, ale ne, že bychom jeli třeba do Stříbra nebo do Mariánských Lázní, což je směrem na Cheb. Ne, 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 je daleko lepší všechny cestující, který teď vidíte za mnou, vrátit na nádraží, na Plzeň hlavní nádraží. Prostě... Proč to děláte jednoduše, když to jde složitě, ty vole, já fakt nenávidím pendolíno. A nebudu tady čekat na zasraný autobusy nějakých zasraných Českých drah, když tamhle už mi na hlavách jede tramvaj číslo 2. Takže pojedu touhle s tou tramvají. Prostě standardní pendolíno. Ahoj, zdraví vás Černodan ze Svídíry v Chebu. Dneska máme úterý 29. května 2018, toto letí. Svátek má Maximilián a Maxim. Znám jednoho Maximiliána, je to Maximilián Dráb a jeho kostru objevili rychlí šípy na půdě, no, zrovna tam nějak... Byl nešťastný z toho, že spálil moudrýho Mauricia, jednu z nejcennějších známek na světě, ne-li úplně nejcennější, a tak si vzal svoje známky v krabičce a odešel na půdu umřít. Cool týpek. No a to by vlastně mohla být docela dobrá taková oslí výhybka tady k té knížce, jenomže já jsem ji ještě nedočetl, takže jsem někde... polovině a já nevím, jestli vůbec mám dělat nějaký konkrétní rozbor. Musel bych to brát příběh po příběhu a navíc to předpokládá, že byste jaksi tu knížku museli taky číst, abyste vlastně tak nějak věděli, o čem tam mluvím a co tam rozebírám. Prostě některé komiksy jsou fakt super a jsou pěkný a některé komiksy nejenže nejsou super, ale prostě abych je dal pryč od tamtad. No, co se týče toho pendolína, já to vážně nechápu. Doprčic, České dráhy, dejte to pendolíno prostě na nějaký lokálky. Teď to je vždycky peklo, když se cestuje pendolínem. Navíc je evidentní, že včera to pendolíno, který tam prostě vyhořelo, tak mělo funkční jenom jednu stranu, jenom jednu z těch dvou lokomotiv, protože kdyby mělo funkční obě, no tak prostě by se dalo zacouvat do nejbližší stanice aspoň a nemuseli bychom vystupovat někde na mostě. Dobrá, to jsem se trochu rozčilil, ale prostě sere mě to. Dobře, udělali jste průser České dráhy, koupili jste zasraný pendolína, vlaky, které jsou kompletně k hovnu a kvůli kterým jste museli kompletně předbudovat některé koridory, aby se tam tyhle ty megašity prostě nějak narvaly, aby tam mohli jezdit. Prostě jste to celý posrali. Pendolino je úplně na hovno vlak, je horší než nákladní vlaky. Je to to nejhorší, co jezdí na našich kolejích. Takže OK, dobře, už se s tím smiřte a netrapte cestující tady těma hrůzama. Prostě dejte pendolína někam na lokálky, kde se jezdí dvakrát denně, ať vozí dělníky do práce a z práce, a nechte ty hlavní tahy nějakým fakt jako vlakům, ve kterých se dá cestovat. Jako bylo to peklo, nefungovalo nic. Nejhorší je, že když v pendolínu vypadne proud, což tam se stalo, tak nefunguje ani klimatizace. A pendolíno je tak geniálně navržený vlak, že bez elektrického proudu se tam lidi udusejí. Dobrá práce, Italové! No. Naštěstí se tam dají otevřít dveře. No. Ale jako ty vale. No, dobrá. To jsem se trochu rozčílil nad pendolínem, takže cesta probíhala zase zdlouhavě. Bylo to super. Dočetl jsem si Asterixe v Itálii. Co k tomu říct? On je...
jako navazuje na takovou tu klasiku. Ten příběh je fajn, je dobrodružný, jako některé věci se dají předpokládat. Dramaturgicky je vystavený docela dobře, je to prostě takový závod. Jsou tam vtipy, ale jo, je to takový ten klasický Asterix a kdyby byl vydaný někdy v 70. letech, tak super, jo, prostě patří to k těm opravdu dobrým sešitům. Ale jo, je to hrozně archaický. Celý ten humor, ty vtipy, už je to jako napodobování klasik tím, že vlastně je skopírujeme a uděláme jenom bledě modrým, já nevím, no. Prostě ten humor už v dnešní době není takovej dobrý, jako byl prostě před těmi, nevím, 40, 50 lety, jo, takže já nevím, no. Buď to, pojďme prostě Asterixe v tichu a v klidu pohřbít, ne, prostě nechme si ty hezký vzpomínky, no ale na to zase dost vydělává, no, tak já nevím. A nebo udělejme fakt nějaký reboot, nebo něco takového, jako pořádný. Otázka je, jestli to čtenáři chtějí, no, já nevím, no. Jako, pobavilo mě to, ale prostě, já nevím, no. V dnešní době asi už to fakt působí archaicky. Je to něco, jako kdybyste vyhrabali zapomenutý díly Goscinio a Uderza, který udělali v té době, akorát, nevím, je schovali někam pod koberec a našli se až teď. Takže je to prostě fajn v rámci těch starých Asterixů, ale asi ani ty starý, kdyby byly vydaný dneska, by už tak neobstály. No a Nikarin, se kterým jsem trávil trochu času na Sázavě, protože jsme si řekli, že bychom udělali na Sázavě jaký sympózium. Natočili jsme tam jeden čmáriník, který jsem doteďka nesestříhal a neumístil na YouTube, takže jste ho ještě neviděli a asi ho nikdy neuvidíte, protože nevím, s odstupem času, a nevím, no, už je to asi moc, už to není vůbec aktuální, takže Nikarin mi půjčil Ve stínu šumavských hvozdů, což mi dlouho unikalo, dlouho jsem si to nepřečet. Teď jsem si to přečet a co k tomu říct, no, jako nakreslený je to strašně dobře. Hrozně se mi líbí, že ten Jirka Grus nešel prostě jenom tou cestou té realističnosti, ale prostě když tady se mlátěj, jo, mám na mysli tuhle věc, tak to vypadá jak z nějakého amatérského komiksu kresleného barevnýma tenkejma fixama nebo někdy i propiskou. A je to přesně takový ty komiksy, co si člověk kreslí prostě ve škole, ty dobrodružný. A jako v jeho ruce samozřejmě ty postavy vypadají skvěle a vypadá to hrozně dobře, ale ta technika, jako je to udělaný a ten má to, jako má to ten švung, ten říz a současně to ale působí jako takový ty komiksy, co si člověk kreslí při matematice do sešitu, když ho to nebaví. Takže to, tyhle ty nápady, tohle všecko, to se mi strašně líbí. Je to fakt skvělý. Rozhodně to za přečtení stojí. Fakt mě to bavilo, ale ten konec, pozor, budou asi spoilery. No, to je jedno, prostě asi už to čet dneska každej. Ten konec, jo, to jak zabil toho padoucha, to se mi fakt taky líbilo. Ale já nevím, pak najednou, jako kdyby to byl komiks s takový tý divný sekty těch nudistů, nevím, jestli jste to někdy zaznamenali, spolek nudistů vyrábí takový komiksy, kde se odehrávají normální příběhy, není to nic erotického nebo tak, ale prostě ty lidi jsou tam nahý. A přesně takhle vypadá ta scéna s tou babičkou, když si ji čte ten Old Shatterhand, tak je to přesně jak z těch nudistických komiksů. Jako prostě jenom tam jsou všichni nahatý
A jestli tohle, protože mám pocit, že ten komiks se snaží čtenářovi něco vyprávět o odcházejícím dětství a přicházející dospělosti, nebo možná, já nevím, něco takového, tak jestli nudisticky zaměřená babička je takovým pamfletem tady toho přerodu, tak nevím, no asi, ne, nevím, možná to Gianu Babanovi a Vojtovi Maškovi tak přijde, je to možný, mně to spíš pak přišlo na konci už dost taková halus, to dobrodružství bylo strašně super a možná kdyby, ne, nevím, no to je, nechci jim do toho kecat, prostě je to hrozně fajn komiks a jsou tam strašně dobrý scény a je to docela fajn dobrodružství. Hlavně na začátku, jak ten Old Shatterhand je právě v tom českém prostředí a je tady třeba ten Indián od Cirkusu, který není Indián a ten Old Shatterhand je z toho tak správně jako zmatený. To všechno je fajn, i ta Božena Němcová tam, i ten závěrečný souboj s tím jeho hlavním úhlavním nepřítelem, to všecko je super. Ale ten konec pak je takovej asi moc haluzní, já nevím. No, takže tolik, je to prostě dobrý a za přečtení to stojí. No a taky jsem byl v kině na filmu Solo, Star Wars Story a já jsem tam byl, no to je o víkendu. Takže viděl jsem Star Wars Story, Solo, teď jsem si na to poslechl i nějaký recenze, to byly zajímavý názory. Medojet a další, to mám pocit, takový ty youtubeři, ty to dost pohejtili a že prostě ty herecký výkony stály za prd a ta robotka nebyla vtipná tak a vůbec a že to bylo nudný a bla bli blo. To, a já z toho asi takový pocit úplně nemám. Mě ten film strašně mile překvapil, protože ty trailery byly příšerný, co si budeme vykládat. Ty trailery na Hanna Sola byly otřesný a já jsem z toho měl strach. Ten herec mi tam prostě vadil, byl takový jako strašně cool a tak a říkal jsem si a hlavně tomu Hanu Solovi nebyl podobný. A teďka hlavně, když si vezmete, že Han Solo je natolik spojený s hercem Harrisonem Fordem, jako jak tohle chcete vůbec nějak dát dohromady, nebo prostě to nejde. Já dovedu si představit třeba, když taky špatně, já nevím, no, ale jsou postavy, které můžete obsadit jinýma hercema, ale zrovna Hanna Sola. No nicméně, nebudu vás dlouho napínat, podle mýho to dopadlo strašně dobře. Strašně dobře. A ten herec, který ho hraje, teď si nespomenu na jeho jméno, je v té roli fakt dobrý, fakt skvělý. Věříte mu to, věříte mu hlavně to, že je Han Solo, což je super. A hlavně hned na začátku přistoupíte na tu hru, nebo vlastně na to, že vy sledujete mladýho Hanna Sola. Takže proto třeba vypadá tak jako jinak, proto vypadá tak nevyzrále a tak dále a tak dále. Je to prostě mladý Han Solo a na to už se přistoupit dá a pak to funguje. A on teda jako postupně zestárne a jsou tam a prostě ta postava, no, překvapilo mě, jak ten herec se toho zhostil a byl fakt dobrý, takže tady toho, myslím si, nemusíte se moc bát. Lando Calrissian je skvělý, jako ta postava je výborná. A vzhledem k tomu, že je takový výstřední a tak, tam se někteří pozastavovali nad tou jeho romancí s tou robotkou. To mně to nepřijde vůbec divný. Hlavně, jako vezměte si, podle mě, když vynaleznou humanoidní roboty, které budou sériově vyráběný, myslím si, že bude nejenom otázka času, ale jedný z prvních robotů, který takhle budou sériově vyráběný a prodávaný, budou nějaký roboti, který budou splňovat nebo naplňovat nějaký erotický služby. To tak bylo vždycky, když se vynalez film, tak první žánr, který vzniknul, bylo porno. Když se vynalez knihtisk, tak jedny z prvních žánrů, který vznikly, byly prostě pornografické románky. Jakmile lidi přišli na to, že dokážou dělat sošky a dokážou malovat,
tak jedni z prvních tématů a jedni z prvních námětů prostě byla pornografie. Když si vezměte věstonickou Venuši, to není nic jiného než pornografie. A na základní škole vám to můžou zastírat, jak chtějí. Zívání mateřství, mají ty mateřské znaky. Ne, to je porno, do prdele. Jenomže prostě na základce učitelky nemůžou říct, že věstonická Venuše je prostě pravěká pornografie. No, takže to mi fakt nepřijde divný a Lando Calrissian mi přijde natolik výstřední chlapík, že sakra, proč by nemohl být zamilovaný do robotky? Ta postava té robotky mi přišla hrozně fajn, Lando Calrissian byl fajn, byl charismatický, byl skvělej a já vám... Ne, hele, mě ve filmu Imperium vrací úder Lando Calrissian tak trochu vadil. Ne proto, že by to byl černoch, chraň bůh, Billy Dee Williams, prostě asi dobrý herec a má charisma, ale prostě, že ta postava mi byla taková nějaká nesympatická a něco mi na ní vadilo a já nevím, prostě neměl jsem Landa Calrissiana nikdy moc rád. Ale po tomhle filmu, jako když vím, jaký frajer to byl jako takhle za mladá, když se setkal s Hanem Solem, hele, jo, Lando Calrissian se stal mojí docela oblíbenou postavou. Fakt je dobrý, je to hustej týpek. A má rád roboty. Teda jednu robotku. Ne, že by to nějak jako souviselo s tím, co mám rád já. Nejsem měl. Děláme takový tu, ten smyk jeli po gramofonový desce. Pak tam hraje Daenerys, nepamatuju si, jak se ta herečka jmenuje, ale asi víte všichni, co hraje nějakou Kyru. A já nevím, tyjo, podle mě ta Daenerys, tak ona se jmenuje, to je jedno, asi je to herečka jenom jedný role a hodí se na ní prostě jenom ta Daenerys. Podle mě neumí moc hrát a ve všech ostatních rolích působí divně. A tady mi přišla taková nevýrazná, taková... Nic moc. A Woody Harrelson byl zatraceně dobrý. Ježiš, ten tam hrál takovýho toho mentora, toho Hanna Sola. Líbí se mi... Fakt, já nemám problém s tím, že... A asi bude spoiler, tyjo, tak to vypněte, jo? Teď bude spoiler. Teď bude spoileroidní část, takže... Máte na to čas, já bych tady dal chvilku koťátka nemám, tak dáme nosorožce. Tak jste měli dost času na toto vypnout. Nemám problém s tím, že vlastně poenta celého filmu, nebo prostě jedna z velkých poent je to, že Han Solo střílí jako první. Myslím si, že tohle je prostě film pro fandy Star Wars. A když si vezmete, jakým obrovským tématem se stalo prostě to, že Lucas vykurvil scénu s Greedem v epizodě 4 a místo toho, aby Han Solo střílel jako první, čili nedal Greedovi vůbec žádnou šanci, aby mohl cokoliv udělat a no... Jasný, prostě je to týpek, který ví, jak tohle z toho chodí a ví, jak se udržet naživu. Tak když to pak Lukas změnil na to, že vlastně Greedo vystřelil jenom jako první a vlastně z Greeda udělal totálního retarda, že se nedokáže strefit ze 2 metrů a z Hanna Sola klikaře, který prostě jenom měl štěstí, že ho Greedo nezabil, protože Greedo je totální kokot, tak je jasný, že prostě tahle úprava nebo vylepšení, spoustu fanoušků pobouřilo. To dává smysl, protože z obou těch postav dělá totální kretény. A to je ten důvod, proč je to tak velký téma a to si myslím je důvod, proč je hrozně fajn, že v tomhle filmu na to neudělali jenom nějakou malou narážku, ale že to byla jedna z důležitých věcí, kterou se Han naučil jako mladej. Myslím si, že to je to důležitý, to, co tu postavu formuje. A co je vlastně důvodem, že tak dlouho přežila. Prostě přežít. A ne hrát podle pravidel. Vždyť von Han Solo nehraje podle pravidel. To je to, to víme, vždyť je to pašerák a tak. A zrovna to, že střílí první, myslím si, mu moc krát zachránilo život.
Je to takový jaksi ilustrační téma celý té postavy. No, musím se do toho zase moc zavřet. Co mě trochu rozehnětlo, byl překlad. Hele, já jsem to viděl s titulkama, nedabovaný, zaplať pámu, protože viděl jsem dabovaný trailer. A tyjo, já asi fakt nechci už vidět dabovaný filmy. Protože český dabing, je několik filmů, kde český dabing je skvělej. Jako to, třeba film Mesh, jestli znáte ten starý klasický film, ještě natočený 2 roky předtím, než pak natočili seriál, od Roberta Altmana, v hlavní roli, ježiš, jak se jmenuje ten herec, Gould, a druhý byl Sutherland, Donald Sutherland, whatever. Tak ten film z roku 70 od Altmana je skvělej, ale protože Altman prosazoval to, aby herci mluvili přes sebe, aby to vypadalo jako z reálného života, tak si fakt nedovedu tenhle film představit, že by měl titulky. Tam hromada postav mluví přes sebe a do toho jde ještě to hlášení z amplionu. A ten český dubbing je luxusní. Hlavně co se týče překladu a těch herců, protože tam Donalda Sutherlanda dubuje, myslím, Boris Reisner. Fakt super. Ten český dubbing je výborný tady u toho filmu. Mám rád i dubbing třeba Pulp Fiction nebo Pátýho elementu. Ale spousta českých dubbingů je strašných. Třeba Pán prstenů, na to jsem se nemohl dívat, to jsem nemohl vůbec vnímat. Starý Simpsonovi třeba, tam je to obsazení skvělý, dubbingový. Jo, teďka už to taky nemůžu moc poslouchat, hlavně od té doby, co Homera Simpsona nedabuje Vlastimil Bedrna, ale Vlastimil Zavřel. Já mám toho herce rád, Vlastimila Zavřela. Mně to je sympatický, příjemný herec, ale ten hlas se na Homera Simpsona prostě nehodí. Úplně kdybych to měl jako nějak ohodnotit, tak nejlepší hlas Homera Simpsona Vlastimil Bedrna. Na druhém místě je ten původní hlas, teď nevím, kdo ho dabuje, to je jedno. Ten původní hlas, na ten jsem si zvyk, ale Vlastimil Zavřel je na třetím místě, protože na ten jeho hlas fakt doteď jsem si nezvyk. A taky je blbý, jako jinak to obsazení je skvělý, prostě March jako hlasem Jiřího Lábuse je superovej, Martina Dejdara nemám rád jako herce nebo tak, ale prostě Martin Dejdar má dvě naprosto skvělý role, díky kterým jako si to u mě trochu žehlí, a to je Bart Simpson, i když dneska už mu ten hlas taky odchází, a Ozák. No a ta Lisa Simpson, hele, to jsem odbočil. No, vrátíme se k Hanu Solovi. Ten překlad mi přišel strašný v těch titulcích. A já jsem rád, že jsem schopný do určitý míry sledovat ty filmy i bez titulků, že jsem schopný jako rozumět angličtině. Hlavně tý filmový, kde prostě se mluví docela hezky. Ale občas jsem kouknul na ty titulky a říkal jsem si, ty vole, kdo tohle to překládal. Většinou Star Wars si překládá František Fuka, dneska si vzal volno, teda pro tenhle film si vzal volno, takže nepřekládal to František Fuka. Byl tam nějaký překladatel a ten měl ještě odborného poradce. Ale tam se spousta vtipů prostě v tom překladu ztratilo. Mám pocit teda. Rozhodně se tam ztratil třeba vtip, kdy Lando Calrissian říká Hanovi, místo aby mu říkal Han, tak mu říká Hen. Prostě komolí jeho jméno, aby ukázal, jak je mu u zadku. A hen v angličtině znamená slepice. Prostě asi tomu Hanovi prostě trochu vadilo. Ale v českých titulcích, místo aby jsme měli nějaký český ekvivalent, třeba hlen, tak je tam jenom přepis toho anglického hen. Vtip se totálně ztratí. A celkově ty dialogy v tom překladu mi přišly prostě divný. Takže jako mám obavy, že už ani nemá cenu sledovat dneska filmy s českýma titulkama, že je daleko lepší prostě nechat jakýkoliv překlad
někde v čudu a radši se podívat na ten film třeba dvakrát, ale prostě bez překladu a pochytit tam různý ty narážky a tak. Ale jinak jsem z toho filmu strašně nadšenej, je super a doporučuju ho a samozřejmě jako nečekejte od toho nějaký velký věci, prostě je to normální béčkový dobrodružství, tak jako Indiana Jones taky byl natáčený jako prostě béčkový, ne béčkový film, ale prostě jako dobrodružná záležitost. A Solo je dobrodružná záležitost. Samozřejmě musí tam naplnit takové ty věci. Musí vyhrát nad Landem v kartách Millennium Falcon, což myslím si udělali docela elegantně a docela fajn. Musí se setkat s Chewbacou, musí se setkat s... No já nevím, s kým vším. Prostě musí urazit za 12 parseků keselskou cestu. Tyhle všechny věci, mně to přijde hrozně, přišlo mi to fakt jako fajn zábava, fajn dobrodružství, nepokazili to, dá se to sledovat a není to nudný a jsou tam výborné akční scény, hlavně ta s vlakem, která je moc krát vzpomínaná na začátku, ale mně se líbila i ta akční scéna, když šli krást na kesel, taky super, vzpoura robotů, skvělý. Já nemám prostě slov a ty postavy jsou tak životní, že opravdu v člověku vzbudějí reální emoce, jako když třeba Lando Calrissianovi umírá ta robotka. Ty jo, to byla fakt silná scéna. Fakt jako ta se mi, to, jo, já jsem tím tu romanci prostě věřil. I když samozřejmě to byla kombinace herce a nějakýho CGI nebo animatronický loutky nebo prostě nějakýho železního šrotu, tak prostě já mu věřil, tomu herci, tomu Landu Calrissianovi, že opravdu k té hromadě šrotu něco cítil. Wow. No a už kecám moc dlouho. Mějte se pěkně. Do příště nejenom, že vymyslím rozloučení, zkusím dostříhat druhý díl, jak se dělá komiks, a taky plánuju další epizodu Černodanových záhad světa. O čem to bude, to se nechte překvapit, ale myslím, že vás to potěší. Tak jo, tak zatím ahoj. Trávali si patníky, míjíme blatníky, zať má kam si padá, přijít si zpívá. Tradá, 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 tradá. Kapitána hodil jsem, místo vody jenom zem, hlava má jen háda, co jí čeká. Tradá, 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 tradá. Kraje šíré, přeširé, chlapi z kosů zdepilé, a bloudění se vkrádá, mapa na to. Tradá, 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 tradá. Málo jsem se pochlapil, v cíli zase hledám cíl, má nemá mě ráda, kašlu na to. Tradá, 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 tradá. Krajina pryč uhání, do kopce i ze strání, auto benzín žere a to mě trochu. Tradá, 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 tradá,